Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Q2TVX2 a v prvním cvičení máme ještě jedno interaktivní cvičení. Otevíráme a uděláme společně. Kdo je na obrázku? Dobře, a teď mi to slovo řekněte po slabikách. Bo a krátce. Ser. To jenom složíte tady podle toho, tu hrudeckou. Takže říkáte P, So. Jednoslabičné, vysavač, jo, ne, ne, lux se tomu také říká. A Ksi, Lo, Fon. Výborně. Tohle je my. A teďka dlouze, ne xer, ale xer, mixer. Tři fixy. Sa so fon. A Agátka nás chválí. Výborně, zvládli jste slova, která určitě budete potřebovat v následujícím videu.